Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Game Dev Tycoon. My jsme minule vydělali docela slušný prachy, jak to koukám. 3,8 milionů. Jsme pěkně prachatí. A tak nějak jsem si stanovil plány do příště, že? Koupíme play system, budeme dělat hry nový a uděláme nový engine. Tak jo, tak se pojďme do toho pustit. Ať to všechno stihneme v tomhle díle. Co jsem to chtěl prvé udělat? Takže teda asi... Fine Publishing Deal. Možná bychom mohli najít ještě se podívat na tohle. Prvé, to nám minule vyskočilo. S tím, že bychom si mohli najít nějakého vydavatele. Jasně. Tak co nám tady píšou... Vlastně jakmile máme dostatečně velkou fanouškovskou základnu, tak si můžeme vydávat sami hry. Bez toho, aniž bychom potřebovali nějakého vydavatele. Na ty střední hry bychom potřebovali aspoň tak 100 000 fanoušků, což jaksi ještě nemáme. Máme 14,2 tisíce. No. Abychom mohli použít vydavatele, budeme potřebovat podepsat kontrakt. Ten nám bude diktovat, jakou hru je třeba vytvořit. Ajajajaj. Věnujte pozornost všem detailům. Obzvláště pak minimálnímu skóre, které určuje tento kontrakt. A jestliže hra, kterou vydáte, nebude splňovat tyto minimální požadavky na skóre, budu muset zaplatit pokutu, která může být poměrně drahá. To je docela hodně nepříjemný. To se mi docela nechce. Jasně, ještě jsou tam ta royalty rate, čím je vyšší, tím víc peněz dostaneme z tohoto kontraktu. Takže, jsou tu kontrakty když tam budou takovýhle věci jako minimální skóre 5, tak to snad vždycky zvládneme, ne? Kontrakt na Vena Oasis, to nemáme. Casual comedy na jakoukoliv platformu, minimální skóre 8, to je trošku nebezpečný. 14% v podstatě jakoby zisk z toho, pokud jsem to dobře pochopil, a budeme muset zaplatit 120 tisíc a pokud to nesplníme, 325 tisíc pokuta. Master 5 nemáme, Play System nemáme, ale chci si koupit. Postapokalyptická adventura. Co dál? To je všechno. Tak, zatím se na to vykašleme a já jsem si totiž chtěl koupit Play System. Tak, koupíme si licenci za 200 tisíc. Proč ne? Hurá, máme licenci. Tak, co jsem chtěl dělat dál? Dál jsem chtěl vyvíjet nějaký hry na to. Nebudeme muset vyvinout nový engine? Tady se s tím trošku teda jako nepářou, že je jedno, jestli děláte hry na PC, Gamelink, tedy nějaký handheld, anebo na klasickou konzoli, tak je jedno v podstatě, jaký engine používáte, když jste ho vyvinuli v podstatě na PC, tak ho můžete použít i na konzole, takže se podívám, co máme za téma. Ale věkně blbý témata. Zkusíme udělat, co se hodí tak na konzole. Nějak tu komedii tam, že bychom udělali romantiku. Romantiku asi nebudeme dělat. Transport? To jsem chtěl udělat nějakou simulaci nebo strategii, to by nebylo špatný.
detektivka, ne ninja na konzole. Ninja akci už jsme dělali dvakrát. Po třetí už ji asi dělat nebudu. hororová nějaká, dungeon, ne, dungeon je lepší na PCčko. Rhythm, že bychom udělali nějaký dance něco, dance party, dance off, let's dance, taneční liga. Ježíš, to byly ty kompilace těch písniček, taneční liga 23. A uděláme rytm, uděláme menší hru, uděláme žánr. A teď mi řekněte, který je k tomu žánr. Asi casual, co? Jasně. Prej, řekněte mi, jaký je k tomu žánr, jako kdybyste mi odpověděli, že? Dáme si teda, bude se to jmenovat Dance Off, protože mám rád film Face Off a to je docela podobný, i když to spolu vůbec nesouvisí. Bude to pro všechny hra a engine, no přesně ono, můžu si vybrat jakýkoliv engine na to, což je jako dost zvláštní. A tak to uděláme s tím naším novým. A potom, jak to uděláme, tak si vytvoříme úplně nejnovější engine co, se vším všudy, co můžeme udělat. A takže další. 3D grafika, jasně, všechno nejmodernější, co můžeme mít. Tak, 91 000 nás stojí měsíční výdaje, to není pěkný. Ukládat, jasně, proč ne. Takže je to taneční taková, jak se tomu říká, oddychovka. Story quest, rytmická oddychovka. Takže já si furt myslím, že to je taneční. Prostě, to je jako na rytmus, tak to může být něco jako Guitar Hero, nebo jak se jmenovalo. Ten Audasurf nebo Audiosurf nebo něco takového. To je taky rytmický, ne? Gameplay, určitě asi důležitý. Engine, trošku. A story quest vůbec. Tak. Uvidíme. To dělám úplně poprvé tuhle kombinaci, takže nepočítám, že to bude nějak úžasný. Počítání mrtvých dvě. Už je staženo z trhu. Prodalo se toho 250 000 kusů. Krásný. A vydělali jsme skoro 3 mega. 2 miliony 800 tisíc. Paráda. To prostě nemá chybu. Tak, uvidíme, zkusíme naši první rytmickou hru. Umělá inteligence. Vůbec, teda. Level design. Dialogy, asi taky vůbec, co? Level design, asi dobrý. Dialogy na rytmickou hru nepotřebujeme. Jo, by mě fakt zajímalo, co tam člověk má nastavovat, aby to bylo na 10 z 10. Jestli to vůbec jde, jestli teda jako rytm casual je dobrá kombinace. Grafika, super, sound, necháme na maximum. A world design, takhle máme pryč. Open world, potřebuji open world v rytmický oddechovce? Nepotřebuji, že jo? Nepotřebuji. Jako, že bych se rytmicky zatoulal někam mimo. ne. Open world to nebude. Ale naskakují tam docela dost bodíků. Ale hodně bugů tam bylo teda. Budeme mít 30 design. Budeme mít 30. Jedna! Ha! Hoho! To není rekord? Kolik jsi měl rekord? Sakra. To tak, když to zase hraju po týdnu. Tak jo. Nový výzkum. Multiplayer. Multiplayer shooter. Bude se to jmenovat Call of Honor. Nebo Battleground. Stereo, dobrý, paráda. To si vyzkoumáme. Počkej, vezmeme research. Tak, prvé. Topiky potřebuji nový. Oh, game dev, nechci. Airplane, uděláme simulátor. Jasně. Nový recenze. To jsem zvědavý, teda co z toho vznikne. 7. To není špatný. To je docela dobrý. 7. Paráda. The focus on graphics serve this... Jo, jasně, že se vyplatilo, že jsme se zaměřili na grafiku. To je jaký 6. Tak bývá. 7. No krásný. To jsem vůbec nečekal, že by to mohlo být takhle. Dobrý. Hele, Joudo, ty taky budeš něco zkoumat. Ty budeš zkoumat... character progression. Tady se rýsuje kopka 4.
Character Progression, Sequels, Stereo Sound. Ale udělá zatím Stereo Sound. A ne, a Day Night Cycle. To bude mega RPGčko. To bude mega RPGčko. A vyděláme si na něj pomocí konzolových blbůstek, jako je právě Dance Off a podobný pitomosti. Protože bude docela drahý tahle hra. 2D grafika verze 3, ale já nechci 2D grafiku verze 3, já chci 3D grafiku verzi 2. To by bylo úplně nejhezčí. Uděláme character progression. Tak. Uděláme character progression. Jak se prodává Dance Off? Dance Off se prodává docela podprůměrně. Teda, no, docela dost, no. No tak je to casual, je to rytm hra. Ale, počkej, ještě znova. New topic. Co máme? Vlkodlaci. Jo, jasně. Proč ne? Tak, a co ty můžeš ještě zkoumat? Ještě něco vyzkoumejte, hoši. Stereo, nemůžeš, nemáme vodíky. Multiplayer. A nebo denní a noční cyklus, to se do toho RPGčka takhle hodí. Multiplayer do RPGčka dávat nebudu. A nebo sequel. Jasně, sequel. Kdyby mi tam aspoň tak jako napsali, v čem mi to pomůže, co to zlepší. To by bylo fajn. Můžeme udělat obě vlastně, na to máme body. Tak jo. Hele, vygeneruj zprávu. Udencov. 6,75 skóre. Tam myslím, že tam ta hra, tam ten kontrakt byl na 8, ne? Cindy začíná být unavená. Jasně, rytm a casual je dobrá kombinace, nebo skvělá kombinace. Umělá inteligence vůbec není důležitá. Dialogy nejsou důležitý, to jsme odhadli skvěle a... Casual play systém je hrozná kombinace. Já si myslím, no, že ono to bude lepší asi na gamelinga, co? To bude lepší na gamelinga. Ale tak máme vyzkoumaný nové věci. A uděláme... Počkej, tak to vyzkoumej, no hurá. Uděláme novou hru. Na gamelinga. Platform. Gamelink. Casual je špatný na to, no jasně. Action nic moc. Young. Takže pro mladý. Něco pro mladý. Uděláme medium hru. Small. Uděláme malou hru. Téma. Co uděláme pro mladý na... Pro mladý... Zkusíme tu romantiku. A romantika se snad ujme u holek. No ale co jako? Adventura. No jasně, adventura. Romantická adventura. Máme to zase na ten novej. A bude se to jmenovat... Date Off. bude se to jmenovat jako ten slavný seriál Mladí a neklidní. tak šup. Jasně, story úplně na max. Engine napřed. Tohle taky dáme málo. Ale to dáme ještě takhle málo. A to dáme takhle málo na půl. Tak. Až tohle doděláme, tak pošleme Cindy na dovolenou. S Bradym asi uděláme engine novej. Dialogy, strašně důležitý. Umělá inteligence, asi moc ne. No, asi ne. Je to adventura. To je naskriptovaný všechno, co tam chce za umělou inteligenci. To není třeba. Že jo. Necháme to takhle půl na půl a bude to tak. Cindy pošleme na dovču, s Bradym uděláme nový engine. No, půl mega nám to dalo. Ale tak není špatný. Lepší než drátem do voka, že? Open world. Jo, open world, ať se holky projdou po světě a zaranděj si i jinde. Zvuky, nic moc. Nemusí být extra. Světový design.
Já nevím, ty, já už si to nepamatuji, jestli je důležitý. Dáme to takhle. M15, skoro 16 000 fanoušků. Jasně, vypadá to, že na trhu nejsou žádné vládnoucí tendence, takže všechno je tak nějak v pohodě a žádná z platform nedominuje. 33, 34, ne, tak ne. já mám fakt asi ten rekord na 34, co? A 3D grafika vylevelovala, skvěle, tak možná dostaneme výzkum novej. Máme to, jasně. Branching story, branch je, není branch jako větev, jakože se to větví ten příběh, takže to bude něco takového, ne, jako rozvětvený příběh asi. To bude dobrý pro nějaký ty adventury a pro RPGčka. Dialog 3. To je zajímavý. Jo, tolik výzkumů a tak málo času. Takže první recenze mladých a neklidných. Ono je docela asi blbý, že se to dal na toho Gamelinga, co? To bolí. 7. Game Hero. Wow. Wow. Dobrý, hele, Cindy. Jdi na dovolenou. Ty ještě něco vyzkoumáš, chlapče. Ty ještě něco vyzkoumáš. Že by vyzkoumal tu novou grafiku. Co jsem tam chtěl dát ještě? Stereo. To je na prd. To nedám všechno najednou. Ach jo. To vyzkoumej. No, prodeje stojí za prd teda. To se nepovedlo. Takže budeme muset asi navázat nějakým novým, nějakým pokračováním. Něco úspěšného, Kopka 3, 9,75. Smrtící okruh byl poměrně úspěšný na Gamelingua. A to byla medium hra nebo malá? Tady nepíšu. To se tady nepíše, jak to, že se to tady Možná jsem ještě neměl medium hry, ne? Měl určitě už. Asi. Počkej, tady je toho víc, jak to, že toto je víc? Není. Jak to, že se tady nepíše nikde, jestli to bylo medium nebo malá hra, smrtící okruh. To byla asi malá hra. Počkej, units prodáno, fan... To se tady nepíše. Shadow Steps, OK. Vtipně, jak prostě některý názvy mám v té angličtině a některý úplně v češtině. Takže to je taková směska pitomá. To už jsou staré hry, To už jsme docela smrtelná rychlost. To by teda mělo být spíš asi smrtící rychlost, ale... Počítání mrtvých bylo dobrý. To bylo úspěšný, že bychom udělali pokračování počítání mrtvých. Když jsme to vydali? 9. rok, měsíc 4. Teď už to bude skoro rok, co jsme to vydali. Dobrý. Počkej, tady tohle se stálo kolik? Sám zaplatilo, ale vydělali jsme na tom něco. Mladí a neklidní bude asi propadák. Hele, uděláme smrtící okruh. Uděláme ještě jednu hru na Gamelink pro všechny. Malou. Jo, protože stála jenom 261. Takže ani nemůže to, ani to nemohla být médium. Uděláme to, pak uděláme ten, jak se tomu nadává, engine a zabalíme to dneska. Jasně, nezájem, nová konzole, nechci, budeš mazej. Nechci, tak šup. No jo, ježišmarjan, přestaňte mě otravovat. Hele, vygeneruj zprávu rychle. Jo, tohle z toho. Jako bude dobrý, když se nám to zaplatí aspoň. 15 bodíků nebudu mít. No. Takže,
romance a adventura je skvělá kombinace. Ale na tohle mám dobrý čuch, jo. Zvuky nejsou důležité. Já bych si to měl možná někam psát, neměl? Asi jo, ale na to jsem moc línej, takže nepůjdu. Zvuky nejsou moc důležitý. Špatná kombinace žánru a platformy. Adventura na Gamelink je špatná, což mi taky mohlo napadnout. Jo. A mladé publikum a romance, to je docela v pohodě kombinace. A jenom docela. Tak jo, no. Ještě něco? Nic, dobrý. A máme grafiku. Takže, ty, nazdar. A my... Oh, develop sequel. Můžeme dělat sequel. Tam to teda asi nebyly jako opravdový sequel. Tak nic, no. Jak to máme pojmenovat? Ale, medium. Půl mega, jo. Tak jo. Develop new game. To bude zase konvence. To je každý rok, jo. Každý rok mi to stojí půl mega. Já jsem si chtěl podívat totiž, jak mám pojmenovaný ty VIG 2.0, to byl takový mezistupeň, tak řekněme, že to bude 2.5 a teď bude VIG 3. Jasně, takže develop, create custom engine, VIG 3. Ne, VIG 3.0. Hurá, 3D grafika verze 2. Jak to, že tam můžu být všechny grafiky. Linear story. Cutscenes, všechno chci. Tohle chci, character progression chci, lepší dialogy chci, lepší AI chci. Já chci to stereo. Nic, dobrý, create engine. Já můžu pak vytrénovat někoho. Jasně. V něčem. Uvidíme. 300 tisíc. To nakonec vydělalo jenom tak stěží něco. No, ale tak hlavně, že to neprodělalo. To je nejdůležitější. No jo, Brady se vrátil z dovolený a hnedka maká. Je pracant. Ne, nemaká. Maká. No, má jediný štěstí. Takže... Nová platforma, dobrý. Už máme to. Už konvence. Kdy to je? V červnu. Druhý týden. To je jako Comic Con pomalu. No to je E3, ale E3 bývá jindy, ne? Skoro 100 000 fanoušků. Máme víc, myslím, že než loni. Ale ani tak jsme se nedostali do první stovky. Já mám takový pocit, že bychom měli asi přestat kupovat ty velký, ty střední budky a radši si pronajmout menší. Přece jenom půl mega za něco, co nám nic nepřinese. Ani fanouška nám to pomalu nepřineslo. Ani stovku fanoušku. Brady Joseph. Nazdar, šéfe. Brady je nějaký aktivní a přišel na to, jak vylepšit zabezpečení v našem kanclu. No jako vzhledem k tomu, že... Takhle. My jsme měli možnost někomu ukrást technologie, že jo. Takže předpokládám, že někdo může ukrást i nám. Ale vzhledem k tomu, že tady není žádná jakoby opravdová soutěž, jako že by třeba vedle mohl se podívat na druhou firmu a na třetí a na čtvrtou, že to bylo jak třeba nějaký, já nevím, Transport Tycoon, že tam máme 5 hráčů, kteří spolu soutěží, kdo bude mít lepší firmu. Tak já nevím, no. A tak jo, ježišmarja. No, tak dělej. Zabezpeč to tady, hele, máme engine. No, teď už máme konečně i prachy na stereo, ale je nám to... Víte co? Takže... Nová hra. To je velká hra. Jo, akorát já nevím, dělal jsem to tu kopku pro všechny, nebo jenom pro dospělí. Game history. Kopka 3. Pro všechny. No jasně, aby se co nejvíc prodalo. Takže, medium. Everyone. Kopka 4.
Ha, to je zajímavý. Téma, dungeon. A nebo to uděláme to v tom sequelu. Ha, zkusíme to v tom sequelu. Develop sequel. Jasně. Tak, select. No vidíte to. No vidíte to, už to tady je, kopka 4. Tak, medium, everyone, dungeon, RPG. A? Skvělý. PC. Ano, engine. Tak jo. Jsem to mohl dát ještě nějaký jiný název, jako ten podtitul. Kopka 4. Stíny. Něčeho. To jsem teda zvědavej, co z toho vznikne, protože... Engine takhle nízký, jo. To je zajímavý. Character progression. Jo, jasně, takže já tu, když tu hru udělám na určitým engineu, tak až pak se mi teda ukáže tady v tomhle z tom výběru, co si z toho můžu vybrat. Já samozřejmě chci všechno, že jo, tam dát. Engine je tech, co? Takže to bude dělat... Cindy. Doktor udělá tohle a Brady udělá tohle. Roland Keane ze Smash. Doslechl jsem se, že Very Important Games dělá na nové hře. Chtěl byste se podělit o nějaké informace o projektu, na kterém právě děláte a udělat na to interview, tak jasně, proč ne. Roland Keane, vyhypujem to úplně neuvěřitelných končin. Já tam mám vylepšenou umělou inteligenci, že jo, takže bych mohl... Vaše nová hra je Dungeon RPGčko. Mohl byste nám říci, jestli tato hra bude více zaměřena na umělou inteligenci nebo na grafiku? Na umělou inteligenci. Díky za váš čas. Jedna otázka, interview hotový. Zbytek si vymyslej. V nedávném interview s Very Important Games jsme diskutovali o jejich nové hře, o jejich novém Dungeon RPG a zeptali jsme se zakladatele Doktora Z, to jsem já, jaké různé oblasti vývoje mají prioritu. V interview Doktor Z sdělil, že umělá inteligence má velkou, je velmi důležitá pro tento typ hry. Ale zdá se, že ostatní profesionálové z průmyslu nesouhlasí s tímto názorem a říkají, že grafika je obvykle více důležitá pro tento typ hry. Kecají. A nebo ne, a bude to strašný propadák. A to uvidíme. To je všechno na maximum, jako. Hele, level design. Level design bude asi design, co? Tak jo, level design bude asi design, tak... Takhle. A nějak se nám ta epizoda natáhla, tak snad ještě vydržíte pár minutek, než se... Nemůžu to nějak vyhypovat? Marketing. Jasně, marketing. No, tak šup. Nemáme čas, už jsme přetáhli náš časový limit pro tuto epizodu. Jasně, já metr how much money you pump into, kolik dám peněz do marketingu,
může to ze špatné hry udělat úspěch. Jasně, nebo to může naštvat, to fanoušky. Takže Magazine and Demos. Wow, small campaign, large campaign. Ty bláho, toho je. Dáme jenom do magazínu za 50. Bude stačit. Tak. Dobrá. Tech. Nejdůležitější je tohle. Ne, na to dáme Bradyho a Cindy půjde na tohle. A Brady je docela vytížený. Ještě, že měl tu dovolenou. A bude to asi rekord, protože máme 40... To hodně. Hype 15, ty bláho. Teď to odbagujte, lidi. Zdá se, že akční hry jsou zvláště populární v této době. Tak možná něco uděláme akčního na konzoli, na Play System, to by bylo zajímavý. Ještě bug tam skočí, tyjo, tak to odbaguj. Ještě, tak nazdar. 50 design, to bude rekord. A všechno je to rekord. Tak ty bláho, to jsem zvědavý, co z toho vznikne. Protože už nám se docela tenčí konto. A je, první recenze. Tak držte pěsti. 8. Oh. 8. 9. Ještě jednu devítku. 8. No. Hrál jsem to dny. Velmi dobré. Miluju to. Úžasná hra. Neskutečná hra. Výjimečná hra. Myslím, že ne. No, uvidíme. Uvidíme na prodejích. A že bych vám teďka udělal nějakou takovou sviňádu, jakože prodeje ukážeme až v příští epizodě. Ne, podíváme se aspoň na první týden. Oh, 70 tisíc. Krása. Very important Games nedávno vydalo sequel ke své hře Kopka 3. A nejnovější hra z této série s názvem Kopka 4, jako originální, se setkala se skvělými ohlasy. Kritici oceňují Kopku 4, že měla nejnovější engine, respektive že měla novější engine než předchozí díl. A opravdu tak táhne ku předu technickou inovaci. To byl můj hlas. Správařský hlas. Tak jo. Myslím, že už jsme na 33 minutách. A to je víc než je dost. Zprávy. Wow, Gary White's Gamers. Když jsem začal... Nic. Radši nebudu tady zkoušet moje zprávařský hlasy. Když jsem začal hrát Kopku 4, neměl jsem ponětí, do čeho se vůbec pouštím. Kdokoliv, ten, kdo napsal příběh pro Kopku 4, určitě vyhraje nějakou cenu. Jenom vzácně se stává, že vás hra takhle pohltí, jako to je u Kopky 4, napsal Gary White z Gamers. Tak díky Gary a díky vám, že jste sledovali tohle video. My se totiž uvidíme ještě příště. Tak čau.